Okay guys, vítejte u dnešního videjka z Brawl Stars. V dnešním videjku se otevřeme free megabox a možná se říká, tak kde do prdela byli. Víte, on je dneska update, jo, akorát kvůli Only Shorts Oktobru, když už jsem vydal to jedno video o Brawl Talku a říkal jsem, že to bude jediné video, které vydám ten měsíc, tak to nechci zase měnit a tím pádem to nechám někdy na listopad a někdy v listopadu vám to vyjde, tím pádem tohle z části video o updateu, ale hlavně se otevřeme free megaboxy. Už mi psali asi dva nebo tři lidi, že to otevřeli, že se omlouvají. Takže v pohodě, jo? Když mi to řeknou dopředu, tak jsem s tím ještě smířený celkem. Nicméně, ještě tady chvilku budeme na hlavním účtu. Mám tady 43 000 coinů, super. Tak, okay. Jsou tady ty questy jenom na viny, výborně. Za 12 dní končí season a mám tier 30. Vypadá to pěkně tragicky, já jsem o tom asi dělal video. Celkem jistě jsem o tom určitě dělal video, ale pro mě je to takový divný neříct nic k tomu, že už Bravko asi nemá moc v plánu hrát, když jsem o tom vlastně ještě nic neříkal. Jo? Nicméně, okay, já se to nebudem zdržovat. Ne, počkej ještě jo, co je v inboxu, jo, dobré, to je jenom z klubu něco. Jak fungují ty gíry? Já bych měl dostat první gír, ne? A nebo to dostanu až v boxu? Dobře, hele, vezmeme tady pin, megabox, boom, pětka, Edgar, Piper, 8-bit, Daryl, Ash, nic, super. To se teda povedlo. Já vím, že na Gina je, ale ano, jo. Já si dám ten mythic, protože to ušetřím nejvíc coinů, to mi radil Kubo, takže výborně. Tak a teďka už můžeme jít na ostatní účty. Houby, co to vidím, oni to nějak změnili zpátky. A už tady máme normálně zase klasické pořadí a není to podle ABCD, ale podle toho, kdy jsem založil účet, takže asi super. Tak Big Box, nic, ok. Pin, ty asi moc komentovat nebudu. A Megabox, boom, pětka, ok, nic. Ještě Freebox, bacha, boom, nic. Tak zase vyzvedneme eventy, na Big Box to bohužel nestačí. Tak pome, pětka zase, ty vole. Ale taky zase Freebox, boom, nic. Tak další účet, jdeme na to, zase pětka, ty vole. Zase Freebox, what the fuck, boom, nic. Power jedna účet, tak pomena to zase pětka, to je vtip tohle. Freebox tentokrát na. Tak další účet, jestli tady zase nic nebude, tak mě výborně. Tak další účet, boom, pětka, to jaká káva. Má smysl to komentovat, boom, zase pětka, boom, pětka, super. Dnešní opening vypadá hrozně tragicky, jako nebudu kecat, je to hrozný, fakt, pomalu už, ty vole, to mi ta hra dělá na schvál, ty vole, fakt. Já jsem se dokopával k tomuto natočit, že když už jsem pár lidem psal, že mi tady, ať mi, prostě, když se mě na to ptal někdo, tak jsem říkal, ať mi tu necháte mi megaboxy, tak by mi bylo líto je neotevřít, že jo. Ale tak jsem do toho upřímně moc nechtělo. Nebudu kecat, je možné, že je tohle poslední díl free megaboxu. Třeba už jsem o tom asi mluvil v nějakém videu, které vyšlo, pokud se to teda nezměnilo, jo. Třeba mě začal bavit Brawl, jo, zase. Ale upřímně, úplně v to nevěřím, že se to stane, takže předpokládám, že je to tak, jak to vnímám teď. Takže upřímně nevím, jestli budou další videa o free megaboxech. Neverlusu chat nás zachrání, ne? Sedmička, ty vole, paráda. Gadget, super, a jestli tam bude druhý gadget, tak mě mrd. Tak, jo, gas, já jsem věděl, že je to, věděl jsem, že je to gas, ale nevěděl jsem, jak se jmenuje. Dobře, první brawler, hele. Někdo padnout musel, jo, takže to, že je to gas zrovna, úplně to beru. Další účet, pomé pětka, další účet, který sloužil vlastně na apríla 2021. Když jsem říkal, že jsem dostal ban, tak jsem zakládal nový účet, takže jelikož je to aprílový účet, tak jsem si celkem jistý, že mi tady nic nepadne a zase si ta hra ze mě akorát udělá prd. Měl jsem pravdu. Vůbec jsem to nečekal, tyjo. Pomá, boom, pětka, ty vole, to je špatný vtip. Ten Supercell solidně nechce, abych tu hru točil ještě. Název tohoto účtu říká, že byste měli dát odběr, takže být vám a tak ho poslechnu, protože Brawl Stars účty mají vždycky pravdu. Dobře, vždycky ne, ale moje účty, jo. Šestka, konečně, boom, gadget, super. Ne, že bych to čekal, ale dalo se to čekat. No a pokud jste tohle videjko dokoukali alespoň do této části, napište do komentářů hashtag sdílej mě babičce. Jak už jsem říkal, možná je to naposled. Takže dneska bych to opravdu napsal. Uvidíme, co nám padne z tohoto megaboxu na tomto účtu. Bude to nový Brawl, dobře, gadget, super. Tady to je zrovna účet, kde myslím není megabox, yes. Dobře, tohle jsem asi neměl vidět jako první já. Dobře, Boris to asi nehraje, už tak je to jedno. Minimálně to hraje tak aktivně jako já, takže. Dobře, megabox, boom, šestka, boom, gas, ok. Takže dneska už padly dva gasové, ale já bych chtěl něco víc, jako. Gas je super rérka, ten padá proto, protože na většině účtech už máme všechny rérky a
super rárke, jako mimo to nepadlo nic. Tryharder Neptunu chat, uvidíme, co nás bude čekat tady. Zase nám to schodí trofe, super. Tak vybereme eventy, otevřeme tady. Jo, aha, tak to jsou gemy jenom. No a pojďme, megabox na Tryharder Neptunu čtě, boom, šestka. Let's go, prosím, kas. To se solidně dalo čekat, no. Ještě Brawlbox, nic. Pomá, šestka, let's go. Kámo, to už je pátý gas, nebo čtvrtý dneska, ty vole. Já říkám, když nepočítáme toho gase, který přibyl nedávno, tak nepadá nic, což je smutný. Teď byl na řadě účet, kde už mi týpek psal, že otevřel ten megabox, takže tam ani chodit nebudu, protože bych se tím zbytečně zdržoval a to úplně dělat nechci. Tady mi cápek nechal megabox, uvidíme, co v něm bude, bude to gas, že jo. Já už jsem s tím tak počítal, že jsem to tak hrdě řekl, jen když jsem tam viděl tu šestku. Tak jistý jsem si byl tím gasem. Jestli něco padne dneska jiného ještě než gas, tak mě to vlastně překvapí. Teda ono jako já bych si to moc přál, že jo, ale jako upřímně, když uvidím na jakémkoliv účtě šestku, tak asi budu předpokládat, že je to gas, než že je to gadget. Pak je tam ten gadget, který je na druhém místě nejvíc pravděpodobný. Až na třetím místě je třeba nějaká epika na to, jako co se musí stát, aby dneska padla legenda, že jo, ještě když mi to bude házet pětky. Dandaf se to taky otevřel sám už, ok. Tak, náš 100 dní účet. Nevím, jestli někde přežiju těch 200 dní s tím, jak mě teďka baví Brawl, ale tak uvidíme, necháme tomu volný průběh. Hodili by se brawleři, jo, protože jakoby já to s třema brawlerama začínat nebudu. Kolik jich mám? Mám to Daryla ještě, mám Penny a mám Prima. Se zbytkem hrát nemůžu, že jo. No jako neříkám nic, s mou náladou k Brawlu a s třemi brawlery se mi to asi úplně točit nechce. 15 daily giftů účet, což je možná poslední megabox dneška. Bude tam gaz, že jo. Star Power, ty vole, to je nejvzácnější věc, která dneska padla, což je smutný. Já tady mám ještě jeden účet a myslím si, že tohle je účet, který jsem si zapomněl odstranit z openingu fanoušku. Jelikož tady megabox není, tak v to dost předpokládám, takže se ho jdu odstranit. No a to by teda bylo všechno. Já moc děkuji, že jste dnešní videjko dokoukali dokonce i přesto, jak dopadlo, protože to bylo něco tragického. Doufám, že jste si tento díl openingu fanoušku ale přesto užili, protože jak už jsem říkal, možná už příště, jak budou free megaboxy, tohle video nevíde. Takže dejte like, můžete sdílet, za odběr se zlobit rozhodně nebudu. Loučím se s vámi a zase někdy příště. Ahoj.